Vítám vás na dnešní malé slavnosti, která se koná u příležitosti změny v této kostele, které byly vyvolány nějakými archeologickými pracemi při příležitosti psaní knihy o historii Hranče a okolí. Když jsme před zhruba dvouma rokami na zastupitelstvu bavili se o této věci, nikdo z nás nepředpokládal, do jakých konců nebo co všechno bude pro historii Hranče potřeba udělat. Na základě toho, že bylo potřeba zjistit z nejstarší budovy v obci, to znamená z tohoto kostela, určité historické věci, které byly potřeba do knihy, bylo zapotřebí dělat různé práce, které zanechaly negativní vliv na vnitřní výmalby kostela, a z toho důvodu musela nastoupit další práce, která provedla to, co tady dneska vidíte. O bližších věcech bych rád požádal, aby nás seznámil pan inženýr Čánek, který byl srdcem a zdrojem veškerého dění kolem této věci. Děkuji vám. Dobrý den. Kdyby se vám zdálo, že mluvím dlouho, tak můžete mručet nebo něco, dát mi znamení, že už je to dlouho. Starosta už říkal, že nás vlastně k věcem, o kterých, kvůli kterým jsme se dneska sešli, přivedla snaha zjistit něco víc o konkrétních událostech historie nejen tohoto kostela, ale Bohdanče a Bohdanecka jako takového. Bylo to úžasné dobrodružství a je potřeba říct, že se tady odehrálo velice mnoho věcí. Zjistili jsme spoustu faktů, které zanikly už dávno v běhu historie, a účastnili se tady na těch pracech renomovaní odborníci z mnoha oborů. A při každé z těch příležitostí, nebo při téměř všech, jsme nějakým způsobem kostel vlastně poškozovali. Protože ty průzkumy a analýzy vyžadovaly podívat se na věci, které běžně vidět nejsou. Já nechci tady dělat výčet kroků, kterými jsme prošli, protože to nejdůležitější, to, co dnes vidíme, se odehrálo až v tom závěru. A vlastně díky poslednímu průzkumu, kdy jsme se dívali na věci, které naši předkové zanechali pod výmalbami stěn tohoto kostela. Takže tahle záležitost začala vlastně průzkumem stěn a výmaleb. A našli jsme šest věcí, na který máte dneska před sebou. Tady nade mnou, nad hrotem toho vítězného oblouku, ten křížek, který vypadá dneska velice organicky, jako kdyby byl součástí té malby, ale on součástí té malby není, neboť je to vlastně křížek, lidově bychom řekli, že to byla glajcha. To je křížek, který se maloval v té době ve chvíli, kdy byl kostel dostavěn. Takže když se na něho podíváte, tak se díváte zhruba na dobu někdy kolem roku 1320, kdy byl tenhle kostel postaven. Druhá věc je křížek tady nad dveřmi zákristie, což je naprosto unikátní věc, která se v českých zemích zachovala jen na velmi málo místech. Je to takzvaný konsekrační kříž, kterých bývalo 12 po obvodu kostela.
v době, kdy předchůdce pana biskupa Kalineka sem přijel vysvětit ten kostel. Takže bylo to 12 křížků, které sloužily pro obřad konsekrace toho kostela, vysvěcení kostela. A jeden z nich se nám zachoval v původní podobě. Potom jsou to 3 nápisy, z nichž tady ten je zřetelný, 1585, je to nápis, který sloužil jako pohřební, funerální nápis jednoho z příslušníků rodu šlechtínů ze Sezemína. My už dneska víme, že to byl Matyáš. A s velkou pravděpodobností těchto nápisů bylo zejména tady v prostoru presbyteria mnohem víc, ale byly v té spodní části, neboť oni se příslušníci těch dvou rodů pohřbívali především tady v prostoru presbyteria, ale ty se nám nedochovaly. Tady nade mnou je nápis z 15. století, je to citát z Matouše, který se obrací k místním farníkům a nabádá je k tomu, aby se nebáli lidí, kteří mohou zabít jejich tělo, protože jejich duši totiž zabít nemohou. A aby se naopak báli toho, kdo má tu moc svrhnout je do muk pekelných. A poslední nápis je nad kazatelnou, to je citát ze starozákonního textu žalmu, je to 50. žalm, v dnešních výtiscích užívané Bible v Čechách, ho najdete pod číslem, myslím, 51, tam je posun. A je to evidentně citát, který se obrací na kazatele. A poslední věcí je malba nad vchodem do zákristie, která je nejcennější artefaktem, který se tady nalezl. A je to ukřižování Ježíše Krista s Marií a Janem a pozůstatkem donátora, tedy zřejmě stavebníka, ještě dlužíme jednu věc. S jeho rukou stoupá nahoru dlouhý nápis latinský, který je tak nezřetelný, že se nám ho zatím nepodařilo přečíst. A tím to začalo. A protože součástí těchto prací byly samozřejmě sondy, tak jsme věděli, že nás taky čeká uvést ten kostel znovu do pořádku. A protože ty práce měly jakéhosi ducha tohoto místa, tak postupně, zejména v diskusích s těmi, kteří se restaurováním, konzervací těch památek zabývali, jsme dospěli k názoru, že uděláme něco pro to, pokusíme se pro ten kostelík udělat něco podstatnějšího, než jenom to, že bychom ho znovu pouze vymalovali, ale že se pokusíme sem vrátit jednak na jedné straně tu minulost a na druhé straně dát najevo taky ten postoj a pohled dneška na tenhle prostor. Těmi, kdo se zabývali tím průzkumem, restaurováním a konzervací těch nálezů, byla skupina restaurátorů akademických malířů, vedených panem Tomášem Bergerem, který sedí tamhle na rohu. Jestli ho můžu poprosit, aby se vám ukázal. A současně s paní Janou Michálkovou, která sedí vedle něho, jsou i autory toho obrazu
který vidíte nad vítězným obloukem. Tu opravu, podklad, výmalbu podkladovou dělala skupina lidí vedená Jakubem Košťálkem a na ně navazovala parta uměleckých malířů a písmomalířů vedených panem Lukášem Kladívkem. Ti se pod dohledem pana Bergera postarali jednak o výzdobu těch stěn, to znamená ty bosáže, ornamentaci kolem jednotlivých otvorů, oken, dveří a taky o ten nápis, který je nad vámi. A samozřejmě tím, co celou tu úpravu a novou podobu toho interiéru uzavírá, je freska Zvěstování Panny Marie jako koruna toho všeho, co se tady odehrálo. Co se týče těch bosáží, tak se mě lidi ptají, co znamenají ty znaky uvnitř všech těch obdélníků. Zvolili jsme tři symboly, přičemž ten první je křížek, který jsme si právě vypůjčili z podoby těch dvou odhalených křížů a symbolizuje roli církve na výstavbě tohoto svatostánku. A potom jsou to dva zdejší rody, kteří byli prvními patrony tohoto kostela a tedy i stavebníky toho kostela. A to byli jednak bohdanečtí, který znáte v souvislosti s tím takzvaným šraňkem, který se stal i znamením Bohdanče jako takové. A potom je to takovýto záhadný kolečko a to je, prosím vás, erbovní znamení šlechtínů ze Šlechtína, kteří byli spolupatrony a říkám i spolustavebníky tohoto kostela. A je to původně kulatý štít s takovým tím středovým výstupkem, kterému se říkalo umbo, bylo to v podstatě útoční zařízení. A na pečetích těchto šlechtínů se nám tenhle znak dochoval. Měl jsem v úmyslu přidat se k těm, kteří tady v tom kostele zanechali ty nápisy. A tak jsme hledali něco. Hledali jsme v Písmu svatém citát, který by bylo možné vztáhnout k tomu dnešku. A přiznám se, že já jako naprostý laik jsem neměl tu odvahu a proto jsem se obrátil na Tomáše Rybníčka, který tady sedí vpředu, a aby mě pomohl, poradil, a tím tomu taky děkuju, a pomohl mě najít něco, co osloví dnešního člověka. A myslím si, že buďte k sobě laskaví, milosrdní, odpouštějte si navzájem, jako i Bůh v Kristu odpustil vám, že je to věta, verš, který má co říct dnešním lidem. Měli bychom se k němu obracet častěji, než tak činíme. Ještě mi dovolte poděkovat dalším lidem, kteří s celou věcí pomohli. Myslím, že tady mezi námi je paní Marie Kilianová, která tady strávila spoustu času tím, aby pomohla uvést do řádného stavu křtitelnici, protože byla zanesená olejovejma barvama, cementem a mnoha dalšíma nečistotama. A přitom je potřeba si uvědomit, že ta křtitelnice z určitého pohledu je vlastně nejcennějším předmětem tohoto kostela, protože je románská, je starší než tenhle kostel. Buď to pochází
z předchůdce toho kostela, který tady stál, anebo byla dovezena odinut. Pochází z Hutě v Lipnici, tady nedaleko, z Lipnice nad Sázavou. Je to krásný, prostý, jednoduchý, geniální předmět a tvar. Takže díky paní Kiliánové. Protože jsme otevřeli znovu ten původní vchod do kostela, tak bylo potřeba ho taky zajistit a mříž, kterou vidíte a která dokonale, myslím, ladí s tím, o čem jsem hovořil a plní svoji roli, udělal pro tento kostel pan Josef Prchal, který pochází z Řeplic, z čísla 4. Ještě jednou díky za to, že jste přišli. Doufám, že i cizí, kteří sem zavítají, si řeknou, mají to tady v té Bohdanči hezké. Takže děkuju a předám slovo těm, kteří jsou uživateli tohoto prostoru. Vážený pane starosto, pane Vyčánku, děkujeme za pozvání na tuto slavnost této obce a vítám vás všechny od těch kouštířů, kteří zde přispěli k tomu zkrásnění této vzácné stavby. Prokazuješ lidem nesmírnou lásku, vychováváš jen jako starostlivý otec, ale rosou své milosti je očišťuješ od hříchů. Svým milosrdným rozhodnutím si ustanovil, aby ti, kdo jako hříšníci vstoupí do posvátného pramene, vedle mě, slyšel jsem, jak ke mně mluví kdosi z chrámu. Řekl mi, synu člověka, zde je místo pro můj trůn, zde je místo, na němž budou spočívat chodidla mých nohou, kde budu navěky bydlet uprostřed synů Izraele. Slyšeli jsme slovo Boží. Raději budu stát na prahu domu svého.